odstraníme komunikační bariéry. A mezi kým nefunguje ta komunikace? Mezi městem a jeho obyvateli. Město nedostatečně prezentuje svoje záměry. Nevíme, co se kdy, kde a proč děje. Nebo v lepším případě se to velmi složitě dohledává na internetu. A platí to bohužel i na druhou stranu, od lidí k městu. Když chce občan městu něco sdělit nebo něco navrhnout, neví prakticky kam dojít, kdo ho vyslyší. Proč město dotuje penězi stadion, který není v jeho vlastnictví? Kdo ho pak bude spravovat? Co bude s dvorci? Kolik nakonec bude stát přeložka na Lužickou? A co stadion Míru? Proč je cena dvojnásobná? A proto, aby tyto otázky nemusel nikdo klást, chceme koncepční řízení. Předvídatelné jasné směřování, díky kterému může být každý hned v obraze. Do zpracování koncepcí zapojíme kompetentní odborníky. A budeme pečlivě prezentovat, co a proč děláme. Pokud volby vyhrají Piráti, bude všechno veřejně dostupné. To znamená podklady pro zastupitelstvo, podklady pro radu, podklady pro městská SROčka, ale i detailní podklady pro územní plán nebo investiční akce.